Líbil se komunitě tento update, nebo ne? Pojďme se podívat, jak reagovala komunita a velcí CSGO-ví streameři na to, jaký vlastně update tady nám Valve přinesl. Vyhraj skiny nebo herní počítač a oslav narozeniny naší oblíbený stránky Skinplay. Ty se tady totiž připravili fakt opravdu fajn soutěž na své výročí, kde plníte mise, díky kterým získáte takzvané SP pointy, kde za tyto pointy se můžete připojit do zmiňovaných soutěží, které si tady pro vás Skinplay připravil, anebo vybrat skiny ze jejich velké kolekce. Kde tady můžete sbírat naprosto zdarma každý den a šanci na výhru máš klidně i ty, který koukáš na toto video. Kdyby se měl případně nějaké body navíc, tak tady mají i týdenní soutěže, kde vždy rozdávají další skiny. Tato za mě skvělá akce končí za necelých 18 dní, takže stihni nazbírat co nejvíce bodů, ať máš největší šanci. Čím dřív totiž začneš, tím větší šance to bude. Odkaz máš dole v popisku, protože je to rozhodně něco opravdu lepšího, než to, o čem si jdeme teďkom popovídat v CS. Mám tady připravených pár videí, které jsem viděl, že CSGO-ví youtubeři vydali. První, jak tady vidíte, tak máme Stratyho. Nová operace, crazy, pan mám vzácný skin. First of all, není to operace, pojďme si to ujasnit, je tady velká diskuze o tom, jestli to je operace nebo ne. Na komenty se dostaneme, pojďme se podívat, co říkal tady Strat. Tak se tady klasicky ukazuje, co přidali na Valve stránce, tady všechny různé nové věci. Tady USPčko, AKčko, AVP, takový prostě základní zbraně a docela se mi to líbí, tyhle se mi asi líbí víc, jak ti panáčci. Okay, tak Stratemu se líbí, ty panáčci říkal, že jsou jako nic moc a ty zbraně se mu právě líbí, což teda... Já tam teda naopak. Asi no, protože ty zbraně jsou hodně goofy a nevím, proč byste si dávali zbraň na zbraň, kapeš, jako, halo? Mně připadá, že strašně moc těch skinů je růžových, nebo na sobě má růžový prv. Beard Monster je napůl růžový, světle modrý, zase růžová a dalo by se říct, že možná světle modrá, růžová. A aby těch skinů nebylo málo, máme tu další. No, aby jich nebylo málo, no. Ty nový skiny straty ukazuje nic, special tady debatuje o tom, to by mohlo stopnout ceně, kouká tady na nový skiny. Komu se líbí ten skin, také nevím na čem musí jet, protože mě to přijde příšerný jako tohleto. Má koupený pásy, což je pro mě trošku red flag. Není to jako, že bych někoho za to soudil, ale prostě provedě menu do takový můj názor na to. Teaseoval tady co jdu case opening, ukazuje nový skiny, prostě on ví, co jeho komunita má ráda. Komentuje tady ty příběžky, které jsou jako hodně bizární, to jako buďme všichni upřímní. To prostě je hodně bizární. Jako nepřijde mi fakt, že to prostě patří do CSK. Možná to je o zvyku, ale jako opravdu je to takový, no. Ale ty skiny je vidět, že ta stylistika z těch skinů jede úplně jiným směrem, než to kdy bylo v CSGO. Víte, v CSGO nebylo tolik ani moc možností, jak ty skiny dělat, jako máme teď v CS2. Je to úplně jiná stylistika, než prostě v CSGO, no. A to je asi prostě, někomu se líbí, někomu ne. První opening. Nezapomeňte dát like, odběr, pokud mě chcete podpořit a vidíme se zase příště. A vlastně ani nic neřekl, jestli jako se mu to líbí, nelíbí, prostě jenom ví, že komunita má ráda skiny, má rádo opening. To schválně ale říká Stratyho komunita, Stratyho diváci na tento novej update. Valve asi potřebuje víc peněz na další vývoj deadlocku, což je jakoby dalo by se říct pravda, že ano, to všichni ví. Tohle ale reálně není žádná operace, žádný operation coin za to není, pak nechápu, proč tomu všichni říkají operace, když to tak není. Tenhle chlap má pravdu. Tady se baví o tom Deaglu, nic zajímavého. Mě by zajímalo detaily toho černého armory, nikdy jsem nenašla, jestli to tak už zůstane a ty skiny bude získat jen takto. Nebo později na marketu. Valve taky to nikdo nedokázal vysvětlit, ani pořádně Valve to podle mě nedokázalo vysvětlit, když komunita nechápe absolutně nic, což je klasika, že jo. To není operace, jen update k farmění skinu, ne operace, vykřičníky. Tři vykřičníky. Není to operace, jako hráč CSK se divím, že se ti to líbí a tohle je fakt totální shit v historii eventu CSK. Tady odpověděl Straty dokonce na to. Čau, líbí se mi některé skiny o tom, proč si myslím, že to je na... Bude až další video. OK, takže Straty takzvaně zreaguje víc na v dalším videu. Který tady nevím, jestli úplně vydal, jdeme se podívat. OK, žádný video nevydával, OK, OK. Stratyho reakce byla teda taková všelijaká, neřekl k tomu pomalu nic, jen jako prostě věděl, že lidi bude zajímat skiny a nová aktualizace, protože on byl právě, myslím, že jeden z prvních lidí, který právě tohle video vydali, takže není divu, že udělal takový video. Já jsem to teda vzal trošku jiným směrem, já jsem jakoby řekl, možná v ten moment hodně nepopulární jakoby názor, ale teď právě hodně lidí, když se takhle podíváte v komentářích, jsou hodně docela dost nespokojený. Máme tady další video, jak TomT dělal video na ten update, jo. Na tento update jsme čekali měsíc. Jak už vidíte prostě z názvu, tak pravděpodobně taky není úplně spokojený. Wow,
Čau Tom, ty, to je jasný. Ty, čo ste videli posledné video, kde som hral ten matchmaking a bol som z toho celkom fajne nahypovaný, tak ten hype dosť rýchlo upadol. Pravdu povedať, som po dlhej dobe prešiel na full-time hranie facetov, keď bolo čas. Matchmaking som hral absolútne, pretože to je nehrateľné. Neviem, kto hraje matchmaking upřímne. Pokud nehrajete facet pořád, nebo takhle, pokud chcete hrať CSko a nehrajete facet pořád, tak neviem, co děláte vůbec, proč byste hráli matchmaking. Na facetu máte reálne, jako, tam to má aspoň hlavu a patu nějak. Vůbec nehrajte matchmaking, kámo, jenom tím dáváte prostor velve. Nebo takhle, pokud to nechcete trhadit, klidně si hrajte matchmaking, tu nemáte problém s cheaterama, ale opravdu, jestli chcete trhadit CSko, chcete v potě, chcete vyhrát, běžte na facet, prosím, fakt prosím, nehrajte matchmaking. Premier, and introducing the all new weapon charms. Wow, konečně jsme dostali jedeme. Keychainy, o kterých bylo vědět už pol roka dozadu. Super, novinka. No, možná i díl, jako jo, podle mě někdy, když vyšla CS dvojka oficiálně, tak myslím, že už v ten moment byly jako nějaký líky, že se našlo prostě v souborách hry, tam už se našlo něco jako zmiňování, že se Valve zmínili o tom, že přejí keychainy. Ty, že jste přišli si pozrat toto video s tím, že se dozvíte něco nové, zajímavé, co přidali do CSka, tak sú to skiny. Ako, reálne to je fakt, že všetko. Pravili zo pár nejakých gameplayových zmien, na ktoré väčšinou, by the way, tiež neprišli oni sami, ale musel im to niekto z komunity doslova vysvetliť od A po Z, že prečo sa to deje a prečo tu ten bug ale dobre, hej, nejaké gameplayové zmieny. Ja nemôžu, nemôžu. A nakoniec dropnú takýto update, ktorý není absolútne nič iné, iba fucking cash grab. Posledný teraz, jak rozmýšľam, keď im ukazoval tak 15 eur! Čo ti praši, že 15 eur? Jako, tak jakoby zase ta cena, nevím, jestli je úplně jako přemrštěná, to jsou prostě klasický už ceny teďkon Valve, jako který dávají třeba za pikemy a takový věci, no. Ještě se to dá, podle mě, pokud by to stálo třeba 30, tak to už je jako přepal. Ale koukej, oni to neudělali proto, aby ty lidi hráli víc tu hru, aby měli víc důvodu k tomu se připojit. Oni, vy ne, že si koupíte jakoby jeden pás, vyplníte ho, pak si můžete koupit ještě jeden pás a znova ho musíte od nuly vyplnit. Ne, vy si koupíte 5 pásů a naraz vám budou plnit XPčka do těch 5 pásů. To znamená, že když uděláte všech 5 pásů, nemusíte už do té hry vůbec chodit, nemusíte tu hru hrát. Víš, oni to udělali na schvál, aby lidi si koupili víc pásů, aby měli víc peněz z toho. Ne, že by udělali jako, že to lidi musí plnit po jenom, aby víc hráli tu hru. Ne, oni prostě na schvál udělali tohle, aby ty lidi prostě, aby dostali peníze od lidí a já nevím, tady prostě vidíš ten, jako proč tohle to dělají, tyhle z té aktualizace. Ty vidíš prostě, že to je má jenom kvůli cash grabu, kvůli penězu. A já nechápu, proč pořád někdo jim dává peníze, protože vyjde prostě nová aktualizace, nový skiny, ty vole, to musím mít, to si musím koupit, musím prodat všechny své skiny, které mám. Jasný, pokud jste nějaký investoři, ještě jednou se opakuju, jste investoři, chcete si prostě zainvestovat do CSK, protože víte, že to za pár let třeba vyroste, nemám s tím problém, ale uvědomte si, že pokud jim budeme takhle pořád každou aktualizaci dál prostě peníze platit za ty aktualizace, tak oni to pořád budou dál dělat. Oni vidějí ty v fozovkách dobrý výsledky, že jim prostě vynesl ten update několik set dolarů a prostě pořád to budou dělat. Které jsou k dispozici. Fall Guys, jdeme. A teda, jako to oni sami nazvali, Tiny Sausage. To jsem koukal, no, to je extrém, jak to, oni nás prostě trolej, oni vydají seriózní update, nebo snaží se ten update prezentovat seriózně, není to žádný april nebo něco, a prostě tam píšou, prostě se tam z toho udělali stranu, že prostě vždycky jste chtěli mít prostě sausages ve hře, jakože párky ve hře, nemusíte už o tom jakoby přemýšlet moc dlouho, tady máte aktualizaci, tady máte přívěšky, který vypadá jak párky, děkujeme, vole, vždycky jsem chtěl párky ve hře. Ani ne. Teď to tak pozerám. Kámo, toto akačko, ještě toto, alebo toto. Dobre. Podle mě Valve nevědí prostě, co mají dělat. Oni neznají ty ikonické věci CSK. Kdyby fakt opravdu sledovali CSK, zajímali se o CSK, znali mýmy z CSK, dali by tam nějaký vtipný věci na ty přívěšky. Víš co, nadali by tam párky, nějaký, který pak jak postavičky, nadali by tam ty zbraně, které jsou zdeformované. Dali by tam třeba, já nevím, týmy, nějaký pro týmy nebo něco, což by dávalo větší smysl než prostě zbraně. Random zbraně, protože oni nevědí, co je trendy teďko v CSK. Oni neznají ty mýmy. To v CSK se ani nic neděje. Všechno, co se děje v CSku, tak je buď, že si komunita dělá srandu z jejich aktualizací, nebo prostě nějaký event v e-sportu. To jsou jediné věci, které se děje v CSku. To je prostě strašný. Udělal pořádný update, ne, pořád další skin na nové bedničky, abychom si podojili vaše peněženky. Hell yeah. Jako matchmaking ještě dá, ale premiér je nehratelné. Něco, co asi trochu stalo s Valkem, že snad po roce něco mě vyhodil ze hry kvůli toho, že už jeden tým je to byl ještě zvláštní chování ve hře. Byl, že za to byl 24 hodinový ban, jenže nikdo nic nemá zapnuté a vy dostanete ban 24 hodin.
klasika. No dobře, tady jsou ty lidi relativně tak zase klasicky nespokojený. Všichni teda hrotí tu cenu, kolik stojí ten pás. Jako mě ten pás nepřijde zase tak jako drahej. Tom týho docela respekt za to, jako udělal reakci, že prostě neglejzuje jenom skiny. Máme tady Nia. S Niem jsem si mimochodem o tom hodně bavil u něho na streamu, kde jsme jako několikrát probírali update. Nio je takovej, že se mu tak to docela líbí, ale pojďme se podívat vlastně, co Nio o tom řekl. Nich kosmetických změn, tak jsou právě čármy, který můžeme dát úplně kampu na jakýkoliv no, místo. Na kolekci čármů, jak vidíme, jsou to nějaký postavičky, máme tu dokonce kočku, CTčka, Tčka, zombíky, prostě všechno možný. Třeba tohle USPčko vypadá naprosto úžasně, fialový jákáčko a prostě takový blboustky. A to úplně hlavně na nějaký... Jsou tam fajn kousky, třeba tohle sen kalech nemusí být úplně špatný, jo, dokážu si představit, že by se někomu líbil. Prostě pro mě je takovej... Průměr nad průměr, něco takového. Jako třeba tenhle ten glitter efekt na tom desertu. Deagle je fajnovej, MK je godstier, MK je reálně godstier. Takhle nějak in-game vypadají ty čárny, popravdě některý jsou opravdu zajímavý, ale jak říkám, tohle USPčko u mě docela vyhrává. Nio teda takový docela v pohodě video, jen jakoby ukázal jaký nový update, ale je vidět, že Nio má radost takový aktualizace, protože přeci jenom, mimochodem zase konečně nová operace update. Zase připomínám, není to operace, je to pravděpodobně Battle Pass, který Valve tady plánovali hodně dlouho jako implementovat do CS2, který se pravděpodobně bude časem obměňovat. Jo, podle mě to je něco na styl Battle Passu, protože co jiného byste prostě jako Battle Pass přejeli do CS2 než jako tohleto. Já jiný způsob Battle Passu v CS2 bohužel nevidím. Maximálně kdyby tam teda přejeli nějaký jako mise, prostě operace, jo, to je jako i Battle Pass, že jo. Je to nic moc, nevím po té době, když jsem čekal, že udělají víc, ale GG už to se mě moc nehrou, radši chodím do brigády. Ztratili jsme ho, vojáci. Cool, tak to ne, brácho, vy jsme na tý smajlíky, je to crazy. No hele, tady ty komentáře jsou takový, jakože jim to asi nevadí. Já jsem se s ním teda včera bavil na jeho streamu, mimochodem dejte mu všichni follow, docela má fajn nový streamy. On právě říkal, jakože je docela rád je spokojený, nebo spokojený, prostě je rád, že je takový update, že je fakt obří. Nio je takový, já mu říkám, že je český Ohnypixel, protože hodně teda hradí skiny. Právě říkal, že mu to prostě nevadí, že jako ať jsme jako rádi za takový update, ale Nio nechápe prostě tu velkou problematiku. Pojďme si pojet na Tribeho. Tribe zase kanál, který dělá aktualizace v CS2. Season Pass je oficiálně... Season Pass je oficiálně v CS2. Joyky, jo, Tribe, Joyky. A spolu s ním nám Valve přidal úplně nový obrovský update, který je naprosto skvělý. Nebo ne? Giveaway je na konci videa. Pozor, není to operace, ale úplně něco nového. W, Tribe, W, že to zmínil, W. Řekni, že Valve dělají prostě že mají CS jenom kvůli cash grabu, aniž by si říkal, že mají Valve CS jenom kvůli cash grabu. Oni dostali nový update a bohužel to nejspíš znamená, že dalších 103 dnů nedostaneme update podobného typu. Ale snad nám aspekty. Žádné aby nebude, neboj. Valve také konečně tam bude jenom major. No, celkem jsem ale z tohoto updateu zklamaný, protože se dá říct, že tento season pass zničil možnost mít operaci. Zároveň to nejsou žádné. Už si nemyslím, že by operace někdy upřímně je to další money grab od Valve, ale je samozřejmě, W youtuber, W. Jak vy hodnotíte okay, tento tak L youtuber, no to se vykašlete, Tribe, normálně svědecko. Teď jsem normálně zklamal 180 na tebe hážu. Bez koupy Battle Passu. To chceš hodně, Mastro, to chceš hodně. Tak to jsem teda moc nechtěl. Pěkné, ale škoda, že neudělali nějaký ten herní režim. Podle mě dobrý, že udělali konečně nějaký AB docela odflákli, protože ještě dva, protože dovolené tři, tak mohli udělat něco lepšího, ale uvidíme, co přijde. Tady má analýza od Haxena. Je zajímavý, že mohli tam dát aspoň pár nových operátorů TBH. Škoda, že nepřidali pár operátorů, no, škoda. Čekal jsem to horší. Tak kamaráde, nevím, co je tady horší. Nevím, co by mohlo být horší. A zase, máme tady video z Kifa, první CS2, operace je tu, vykřičník. Zase, není to operace, připomínám, není to operace, ale však vy to znáte. Protože tohle, jak říkám, je taková napůl operace. Každopádně určitě lepší tenhle update, než žádný update a třeba se ještě v budoucnu dočkáme něčeho víc. Protože i takhle nádherně, jak teď vidíte na obrazovce. Jo, já nevím, jestli to je lepší než žádný update. Jako reálně každým špatným updatem si musíte uvědomit, že prostě si jako Valve jako společnost prostě klesají u komunity, ne, že by bylo na tom nějak dobře, jo. Paměníme to už jako jedno, ale já jako asi prostě buďme rádi to, co máme. Já si se s tím prostě smířme. OK, skiff docela takový
hodně informativní video, žádný ani osobní názory neřekl, prostě řekl, že jako je rád za to, že je aspoň nějaká aktualizace. Jako. Proč to každý volá operace, tato operace nie je ani za boha, je to další způsob klasicky. Spíš takový battle pass tohle, to je můj chlap. Akorát Moneymaker nic víc, žádný content na hraní, kromě Italy v kompentu, správně. Pro mě je tady Lazyho, jo, novej velký CS2 youtuber, který dělá prostě novinky, já se už neznáte, klasicky nebudu dělat, že ho nikdo nezná. A jakoby Lazy je hodně velký glazer, co se týče updateu, protože přeci jenom vydat každý den video s aktualizací z takový hry jako je CSko je hodně jako takový, musíš mít hodně peprný nervy. Zase opět, není to operace, je to battle pass, novej kinda battle pass. Pěkný sticker crafty, kde za mě je tenhle třeba 10 z 10. Ještě než půjdeme k tomu dalšímu, co přidali, tak 10 z 10. Zase daleko video, kde slyšíš prostě v intonaci hlasu, že ten člověk má radost, jak to zase. Nejdu, bude trvat mnohem delší dobu získat nějaký opravdu dobrý skin. Plus těch všech. Jako asi jo, ale potřebujeme to, ty vole. Mám pro vás ještě dalších spoustu věcí, které vám musím. Spousta věcí. Tak si o tom řekneme něco právě zítra. Za mě je ten. Jedeme zítra. Jsou to vlastně jenom další video, další cinkačka. Ale na druhou stranu z nich můžete vydělat hlavně i vy. A vlastně i kdybyste nechtěli, tak jestli tu hru budete po koupení pásu hrát, budete v profitu. Takže za mě je to prostě dobrý update. A ty mi napiš názor, co si o něm myslíš. Není to dobrý update. Není to dobrý update. Lazy, není to dobrý update. Sakra. Bo chápu takhle, chápu jeho point, ale prostě není to dobrý update. Není to dobrý update. Je něco jiného hrát hru a něco jiného je mít z toho cinkačku. Jo? Je rozdíl mezi hrou a cinkačkou. Jsou skiny a je hra. My, hlavní část hry je hra. Jo? Musíme se tady uvědomit. Nějaký hezky skiny tam jsou, ale jinak je to vždymačka peněz pro hráč. Lepší anti-cheat? Proč? Opravit rank systém? Proč? W komentář. Hnus po těch 3 měsících na těšenosti a očekávání vrácení gameboardu a basevinnosti. Další způsoby, jak milkovat prachy, nic zdarma, nic zábavného. Přesně tak. Tak jsem jediný, komu bude chybět Michael Jackson Peak, dobrý, too far. Skiny nech si nechají, budem investovat do cheaterské hry, stále garbage hra a dead hra, pokud to nebude hratelné, doví dopo. Mňa hadže so Silverem proti MGčkám preběr to jisté. Minus 500 plus 100, klasický premier experience. Nech si strčá tu hru někam a s celým updateom nedám jim ani cent. Kašlem, či budem mať nějaký profit, lebo ne, tě nervy mi za to nestojí. To je W komentář. Konečně to normálně řekl někdo na plnou hubu. A hodně lidem se to líbí ten update, hodně lidí probírají ten nový update. Poslední tady samozřejmě taky nejsou spokojený. Nicméně, to je to teda bylo poslední video, který jsem teda našel. Určitě spoustu youtuberů jsem prominul, nebo někde jsem je neviděl. Takže určitě mi napište vy váš názor do komentářů a jo. A očekajte teda video ještě velký primární vlastně z CS2, proč je vlastně tak na tom špatně teďkon.